Vážení návštěvníci našeho kognitoria, nyní se nacházíte u exponátu jménem kaleidoskop. Tady tenhle přístroj se skládá z objektivu, který se nachází tady v předních částech tubusu. Dále obraz pokračuje do systému zrcadel, který dokáže vytvořit panoramatický obraz. Podobné vidění mají i některé druhy hmyzu. Jejich oči se skládají z drobných oček. Teď už stačí jenom, abyste se porozhlédli tady po okolí hvězdárny a podívali se na prapodivný svět. Jenom pozor, nikdy se s přístrojem nedívejte do slunce. Mohlo by vám to poškodit zrak.